Dobrý den, mé jméno je Michael Fogt, jsem fotografem přírody, publicistou a novinářem a v letošním roce mi vyšly v nakladatelství Fragment dvě knížky, které jsou určené přibližně pro čtenáře ve věku 10 let a pro ty děti nebo mladé lidi, kteří mají rádi přírodu. Jsou to knížky hodně fotografické a jsou plné zajímavostí ze světa živočichů. Jedna pojednává o živočiších zvířatech celého světa, v druhé najdete zajímavosti o obyvatelích našich luhů a hájů. Já si myslím, že děti, kteří tu přírodu mají rádi, tak tam určitě najdou mnohé až skoro zarážející věci, například proč jihoamerické jedovaté žabky pralesničky nosí své potomky na zádech, proč musí samičky některých pavouků například hladově dokavat své potomstvo, nevychovají, nebo například, jak to zvířátka dělají, aby zmizela z očí dravců a nestala se tak snadnou kořistí, jaké jsou dokonalé, skvělé způsoby maskování v přírodě a mnoho dalších zajímavých věcí. V knížce Zvířata světa se spolu se čtenáři potopíme například pod hladinu korálových moří, kde zjistíme, proč pestrobarevné krevety vyhledávají nebojácně například i dravé ryby, protože jim potom čistí parazity z kůže a i ti největší dravci jsou moc rádi, že jim ti drobní lazebníci pomohou s tou očistou těla, se kterou by jinak pod vodou měli poměrně problém. V knížce Zvířata České republiky se můžeme mimo jiné dozvědět i to, že na jižní Moravě se můžete setkat i s největším pavoukem Evropy, kterému se lidově nesprávně říká tarantule. Je to slíďák tatarský a tu svoji přezdívku si opravdu zaslouží, protože je to pavouk opravdu velikosti menšího sklípkana a můžete se s ním setkat i u nás. Samozřejmě najdete v těch knížkách v obou zajímavosti o živočiších v celém průřezu živočišné říše, od drobných bezobratlých přes hmyz až po naše příbuzné savce, ptáky, případně obojživelníky, kteří si vybrali to nejlepší z obou světů, vybrali si na rozmnožování výhody vodního prostředí a na lov potravy potom se rozhodli využít to okolí těch vodních nádrží, kde žijí. Oba tituly jsou podle mého názoru skvělé v tom, že díky tomu, že jsou plné krásných barevných fotografií, které ilustrují přesně to dění, o kterém se píše, tak si tyto knihy mohou prohlížet děti sami, případně si v nich mohou číst i spolu s rodiči a naprosto nenásilnou formou, prostřednictvím zajímavých obrázků a krátkých, ale poutavých textů se dozvědí přesně ty vypíchnuté zajímavosti z živočišné říše, které je zajímají.